jdu pro pilu. Kde je vana? Tak čau, tady tady je Goro Klaus a vítám vás u tohohle vánočního speciálu, jak jste ještě poznali z názvu videa, no, Goro Klaus. Jako řekl jsem to proto, že Goro Ježíšek by zněl asi dost blbě, tak jsem řekl Goro Klaus, jinak Santa Clause neuznávám, protože jsme v Čechách, nejsme v Americe, takže uznávám Ježíška a český tradice, český Vánoce, takže vítám vás u tohohle vánočního speciálu a já si výjimečně ještě jak na začátek videa zapnu Peaceful, dneska nebudeme nějak bojovat, je to přece jenom oddychový díl, jinak vidíte, jak se malinko hrát za kamerou a dneska si uděláme tradiční, postavíme si tady tradiční vánoční stromek. Ano, postavíme si tady vánoční stromek, možná k tomu přidám potom ještě nějaký dárek, ale to uvidím, jak mě vyjde čas ještě. Tak jo. Jinak teďka sice ještě nejsou Vánoce, ale já tady ten díl plánuju, že vydám buď to 24. nebo 25. prosince, jinak dneska je 17. prosince, 10 hodin dopoledne, ale já plánuju, že tady ten díl si vydám takhle brzo. Když by se měl nějaký videa třeba přeskočit, ale mě to vyšlo časově, tak prostě tady ten díl vyjde buď to 24. nebo 25. prosince. No, je. Tak, čili z tohohle dneska nic dělat nebudeme. Jak jediný, co jsem udělal za kamerou, bylo, že jsem tady si udělal takhle. Tady to si připravu na jeden projekt. A tady to jsem si udělal teďka za kamerou. Mám tady, kolik to je? 2, 6, 7, 8, 9 staků listí a stak smrkového dřeva. Tady to si připravu na projekt, to budeme dělat v příštím díle a to bude. Tady ta cedulka, jak vidíte nahoře, to postavení stájí. Jinak mám Minecraft 1.8.1, vyšel asi před 3 týdnima a chvilku potom vyšel Optifine, takže jsem samozřejmě upgradeoval a žádný z něj tady nejsou, kde fixnutý jsou nějaký bugy, co jsem tak četl na Wikině, ale já si běhnu na rozhlednu a chci se řeknout, kde ten stromek bych postavil. Kde to chci mít? Takový, no. Prostě chci mít pěkný. A jak se tak nad tím přemýšlím, tak ještě potom do backupu budu muset zajít pro Goldstone. Čili to si potom ještě udělám. Čili já vyběhnu sem, bude stačit a ten stromek chci mít. Jsem si ho udělal možná někde, aby jsem ho měl docela pěkně vidět, aby jsem ho klidně udělal třeba tamhle na kopci. A tam se mi to i líbí, že jsem skopal tamhle ten malinký ostrůvek, co je tady to, a udělal bych sem to tam, tak jo. Čili já to teďka na chvilku stopnu, dojdu si pro glowstony a za momentík jsem tu, tak jo, tak za chvilku. Tak jo, jsem zpátky, mám 52 glowstonů, tak snad to bude stačit, takže teď se tam vrhneme na ty úpravy. Jinak dneska jsem to chtěl udělat takový, co pokud možná nejmít střílu, už teďka jsem hnedka na začátku dílu jeden udělal, ale to si myslím, že nevadí za stolik. Jinak doufám, že se těšíte na Vánoce, tak jako já. A že už máte i nakoupený dárky v tuhle tu dobu, že my máme, nevím, myslím 24. nebo 25. už je pozdě. Myslím teďka toho 17. doufám, že máte už nakoupený dárky. Takže to potom nehodíte na poslední chvíli, já už ty dárky mám. Já už to mám v pohodě a doufám, že většina z vás taky, nebo pokud možná všichni. Čili, myslím, že mi ten strom široký, počkejte. Musíme to udělat 2x2 strom? Je to možný 2x2 strom? Asi jo? Jo, uděláme 2x2 strom. Ale to bude chtít mi vysoký, počkejte. Já je, co jsem to udělal, kurde, je to nevěčko. Tak jo, čili to udělá tak, hop, jak to bude vypadat z dálky, takhle vysoký, ukažte. Nebo je to moc malý? A tady malý ještě. Ještě musíme malinko zvětšit. Jo, tohle už bude takhle dobrý.
to je paráda. Nějakého externího paru se nebojím, že jak už jsem několikrát řekl, mám feather falling. Já co jsem ještě řekl, že Iron Golem farma funguje perfektně. Pak vám to na konci dílu půjdu ukázat, ještě takovou jedno zvětší, méně se nic stane, že máme dost. Ještě dokonce o dvě to můžeme zvětšit, jak to vypadá teďka. Kaž. A to už vypadá líp. A tu vejšku. Já se opravdu za perly a zkusím se nám dostat pomocí pera. To bude sranda se tam teďka trefit. Pojď. Pojď sám si už netrefím, co? Ne. Už se tam netrefím, koukám. No ještě prč. Pojď. Ne, já jsem to zase přehodil. Typiko, já tam netrefím se. Pojď, aspoň nějaká. Au. Tak a poslední pokus, pojď. Ne, kousek, teď to byl fakt kousíček. Musím pro perly a musím tam nahoru, přece jenom. Není to proč jsem teď. Takže perlou mám dost. Jo, to jsem se dneska těšil, že to nebyl žádný faily. A už tady hnedka failím na začátku. On se nedohodil. Takhle přímo nahoru musím. Malinko tam. Au. Pojď. Ne! Bobok! No to mě... Ne, chci být prostý o Vánoce. Vy to vidíte až na Vánoce. Jo? No konečně, na kolikátý pokus až. Výborně. Tak, lajka to tady klasicky zaplníme jistě. Tohle nebudu potřebovat. To... Tady uděláme nahoře nějakou špičku. Lajka klasicky pojedeme listí. Dáme tady takhle větve. Tak jsem včera hrál se Tekken, tak si musím Minecraft stavit tu myš. Už nic zase cíká. Ne, já jsem přehnal, jsem někde na stovce. Ježišmarja. To je. To je asi zas moc. Jsem neměl na stovce, to jsem měl míň. Čekejte. Jsem někde na 90, jsem myslím. No, tohle je, jak jsem na to říkali. Tak, jo. Paráda. Kto? Když jsem potřeboval patro níž. Co možná mohl začít stavit od spoda, co? No, ten jeden list musíme obětovat, to patro, tak. Tak to. Jsem tam? Asi jo, co? Zkusíme si postavit klasický smeček. Smrk je docela častá dřevina do Vánoc, do domácností, takže když tam je každý rok máme borovici, ale no, tady borovice v Minecraftu nejsou, tak si uděláme smrk. Páč, to je teďka zatím jediná jehličná ta dřevina. Tady v Minecraftu. Tak, uděláme smrk. Musím obětovat jeden list. To snad ne. No, ten list ani... Bude příjemný. Tady zkusím udělat jíka špičku. Kou nějakou. To jsem moc dobře nemyslel tady za co. A co, to se jako je. Toto zaplníme glowstonem prostě. Dáme nějakou špičku. Mám špičku. Když tady takhle uděláme. No a tady to jsem přepískl, ne? To kříž. A tady ty čtyři ještě musíme v tom případě navýšit. Čiže tam to jsem ničit nemusel. Výborně. Tak to... Jak to je široký tady, to je taky dva. No a to si s tím můžu vyhrát potom, to jsou takový estetický, když to vypadá hrozně.
To vypadá to hrozně. Aspoň jsem vršek jsem mohl jedno ještě zvýšit, počkej, to je to ne. Ještě zvýšil. A jak na to koukám, ještě toho Ghoststoneu budu mít málo. Teď mě spadl sapling, co? Počkejte. Jak to tady je, to ještě tam musím zničit. Další? Jak to vypadá z dálky? No. Kde já mám nápad? Ne, já to nestih. Já to zase nestih. Povedlo se mi to tam něco? No, povedlo. Něco, jo. Tak počkej, kolik by se mi to mohlo podařit portnout. No, výborně, já jsem tady. Počkej, čili to je teďko. Tu. A tady teoreticky můžu taky, tam pojede potom taky řada. Tak jo. Výborně. To. Takže bude tma, neřeším, páč mám stejně ten písku, takže to je jedno. Já to je docela široký strom, jak to jako budu po každý zvětšovat. A první stack listí došel, no ta je hličí na listí. Již překladu leaf jsou listy. Ale na to budu říkat ty hličí. Páč smrk nemá listy. No víš, ono, listy jsou vlastně. No ta jehličí je vlastně zakrnělý listy. No, teď bych tu měl jde mi ty jehličí, co? Tu, vlastně. No prostě teďka pojedeme. Tak. Na chvilku to budeme mít. Já vám co hitnu. Jsem potom ještě budu muset naskládat ty Ghoststone jako setýlka. A to si pak nějak udělám. To už je. Jenom dost. Už to bude jednoduchý, co jsem portnul, jak mě tady budu mít. Jsem takhle pár vrstev. Koním fixa to fakt bude obrovský. Počkejte, já už se tady rovnou připravím i potom. Výborně. Tady to je blbě. Ale potom přijdu. Jak to potom vyskýt nejde? On ten smrk má větve až celkem dolů, co? To je ještě prča. Ten smrk má ohejbavý větve, takže to znamená, že to potom ty větve budou muset být pomalu až na zem. No, vypadá to dobře. Snad. Já to jako nevidím, ale takhle co na to koukám, tak asi jo. Jak nedivte se, tady to je můj první takhle strom, co stavím jako samovolně. Nikdy jsem stromy nestavil, takže proto to nemám ještě takový cit. Nejsem Pedro, který stavil stromy. Dřív. Nevím, kdy teďka postaví další. Jo, teď jsem mluvil o Pedrovi, tak jsem si vzpomněl, že na tu wheat farmu jste mi často psali, že to je wheat farma podobná tej, co má Pedro. Ano, je to pravda, je to podobný tej, co má Pedro, ale... Proč mi ne? Jako, je to jediná věc, která je podobná Pedrovi. A... No, vlastně jediná. Pak ta výpalovna, jenom, že to... Nevím, jestli to Pedro tu výpalovnu, tu... Taky dělá podle nějakého tutoriálu, sám to tam říkal ve videu, takže... No prostě... Tady jsem to asi dělal dobře, počkejte. Ne, takhle. Já potřebuji zase pořadu níž. Co vypadá zatím takhle? Kaž? A se skočím vyspat, aby to bylo pořádně vidět, že takhle to tmavý je hličí. Já tam na ty pozadí ty tmavý noci, to nevypadá moc dobře.
Já se skočím vyspat v rychlosti. To mám. Spí. Tak jo. No a už myslím si, že ten kříž vypadá trošku líp. Jak jsem to zvětšil nahoře. No to vypadá dobře ten stromek. Jo, to tenhle je pěkný, tenhle je pěkný. Jej, se těším. Tak jo. Výborně. Přemýšlím, jestli už nedošáhnu tady na tu spodní řadu, nedošáhnu, ještě kousek. Ještě kousíček bych potřeboval, teďka jsem se ještě mohl portnout, co? Plně jsem tu. Teďka jsem kde? Na jaký úrovni? Jsem tady na tý? Potřebuju... Tady to je málo ještě. Se spojím tady, čili to potřebuju tady na tu úroveň až. Výborně. A tam už nedošáhnu ještě? Počkejte, tam bych už mohl dotáhnout. Já jsem tam. Ale pořadu jsem to minul, ne? Neminul jsem to. Podívej, co to vypadá nahoře. Mám jsem tam pořadu níž. Počkejte. To ne. Ježišmarja. Jsem potřebuji zpátky vyportnout nahoru a mrknout se, jak tam vypadá teda nahoře. Kde to jsem? Tak tohle musím odbourat, no jasně, já jsem moc nízko. Ale to nevadí, jestli dáme takhle a jdem. Tady ty řady těch hlíčí tam potom. Já to stejně o to možná budu chtít vyplnit celou tu korunu. Nebo to nechám dutý? A ne, to vypadalo, bude dutý, no když. Tak taky není vyplněný v reálu, taky tam je nahoru vidět. Možná nechám takhle jenom, že tam potom odstraním tamty. Když tak udělám, až budu stavit ghoststony. Já jsem držel shift a stejně mi to na ní nereagovalo. Tak jde, jsou Vánoce. Tyjo, to je sranda mluvit takhle do budoucnosti. Hop. Kde jsem skončil? To jsem skončil jen tady na té straně, ne? Vlastně tady. Hop, výborně. Jo, měl jsem 9 staků toho i hliči a jo, jo, mi to snad ještě ani nevíde. Jo, to je větší a větší takhle, jak to rozšířuju dolů. No ani nehlučte, hoši. Budete tady mít stromeček, možná vám dáme nějaký dárek. Já vám třeba prostě takovou sekundární chvilkovou porodnici. Jestli vás budete moc mít. Dům radosti vám tady postavím. Takhle. Teď se konečně dostaneme tady na tu úroveň. Tohle za chvilku budeme mít. Kolik už je tady vlastně řad, už je tady hodně. Hodně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, teďka stavím 8. Kolik jich tady budu chtít mít? Kolik toho vlastně ještě mám? Ještě mám, ale jo, ještě mám dole, ještě mám tady potom. Ještě mám 5 staků to. To mě možná i vyjde. A možná mě i něco zbyde. Jenom malinko jsem hrál za kameru, nevím jestli to bude vidět. Takhle už jsem začal malinko cestu tamhle k zombie farmě, tam vidíte jak to vede takhle hezky, ještě nemám udělaný okraje, ale ty dodělám zase, ty už dodělám. To možná dodělám hnedka, jak dokončím tady to video natáčení, myslím. Tak to dodělám potom ty okraje. Tam je připravený, stačí je už jenom postavit a nasypat tam ty torčky. A vlastně projekt cesty mě potom bude zbývat jenom k jednomu farmě a ke zvířatům, který už brzo doufám přesunu. Ale v příštím díle jsem řekl, že budu stavit stáje, který budou stát někde v těchto místech. Jak je to prase? Tak to prase, jestli neuteče, tak půjde na porážku. A postavíme tam stáje pro koně.
dospělý, abych se přiznal, ještě nemá ani jméno. To přiznávám, nemá jméno, ještě ani. Furt mu říkám jenom kůň. Kurva. Pěkně. To jsem to dokončil zase? Další rada? Čekejte. Já jsem chtěl na strom. Vlně, mám radši to další, tak pojď, pernu. Vlně. Jsme. Můžeme pokračovat další řadou. Tak tady možná bude problém malinko tady s těma dvěma stromama. Stromy. Že to mě tam možná bude malinko vadit, tak když tak pokáčím potom. A jen co se týče to na vykně, tak takhle listí, co položím jako já sám, co nevyrostlo. No nevyrostlo, nevygeneroval se na stromě, ale co si takhle sám ostříhám a položím, tak že neopadá, takže opadání se bát nemusím. Což je nesporná výhoda při stavbě takhle stromu. Kterou mimochodem i Pedro využívá. Mám Pedro tamto listí mýho propojený, já ho tady propojený nemám. Nevím, jak zajímalo se. Ale to ne. Já pardon, teďka jsem se ani čím jemu zapřemýšlel, aby... Další stack je pryč, poslední čtyři zbývají. Ale to by nemohlo být. Při troše štěstí. Nepustil jsem si stopky, ale nějak to odhadnu snad. V tom pekle, když jsem těžil Ghostman, tak tam se nebyl dost tak daleko. Vlastně ten všechen Ghostman, co jsem měl těch 50 kousků, tak to vlastně všechno bylo z jednoho naležiště. Když půjdete cestou, která vede k lednu, což je ta, která vede doprava, tak v té první velký trhy, něco tam je, na kterou tam narazíte, tak tam hnedka u stěny pravo je velký naleziště Ghoststone, tak to jsem vytěžil celý a z toho mě vlastně padlo těch 50 kousků. Dal jsem si silktač, tak ten jsem si nechal doma. Kolik mám vlastně? A ještě 900 a tady to. 200, to možná příštím tě, nebo za kamerou si doupravím tady tu čistku. Celkově se mi to začíná všechno tak nějak rozbíjet. Pojď, tady. Ale já to bych možná mohlo být tady s tím. Dokončím tady tu řadu a podívám se, jak to bude vypadat, jestli už to nebude náhodou stačit ty jakoby rádoby větve. Čím tady to v rychlosti dojedu, to bude rychlovka už. Je, teď jsem si uvědomil, co bych mohl dát před. Video ještě, takovou menší, z comebacku jednu takovou scénku. Jo, já to udělám. Jo, to udělám, to bude dobrý. To by vás možná mohlo i pobavit. A má to i souvislost s Vánocema, i s tím, co tady dělám. Teďka právě. Jako nemyslím stavění jehličí na sebe, ale mám na mysli stromek, hlavní stromek, jo, to udělám. Možná už teďka někteří z vás tuší. Budeme mít. Pak se ještě nasázíme ty Ghoststone vlastně. Osvětlení. A i když se mrknu, jak to bude vypadat. Podle toho rozhodnu příští akci, co budeme dělat. Jestli ještě uděláme třeba pár řad jehličí, nebo se jenom dovolit si to ještě můžu, ještě mám přes dva strky. Ježiš, to vypadá jak slunečník, spíš tady to. Teďka udělám jednu věc. Jak se to mohlo vyplnit celý? A na to mě to rozhodně nevyjde. Hej, to vypadá ale mrtě takhle chvilka na tu oblohu. Ukažte mi to ještě jedno, jak to vypadá z dálky. Jak to vypadá z rozhledny? Pojď na rozhledny. Ok,
Kam já rozhlednu? Momentík lidi, já mám telefon, tak já jsem za moment tady. Tak jo, dobrý, jsem zpátky, hovor byl vyřízen a já se teďka chci podívat na tu rozhlednu. To jsem se netrefím. Jinak, že je tmá, tak to je tím, že jsem nestihl ani pauznout do hru, tak jsem vzal ten telefon a zapomněl jsem ji pauznout, takže běžel furt čas. A kve není skoro vidět. Tady to, no. Ale jo, vypadá to dobře, ten stromek. Poprvé stavím strom, tak snad to bude dobrý. Sám portnu zpátky, pojď, už na to. Nic. Teďka jsem tady radši zaplnil už takhle celý, že jsem to prostě zaplnil směrem ke kmeni, aspoň tu spodní řadu. A musím tady rozsvítit, protože tady je sápa pod tím. Tak jako, tak samé pár točí. Ne, já bych udělal ty glowstony, jo, vidím, jak to bude vypadat s tím. A já jsem sám netrefil. Hop. To jsem přehodil a bůh jí jde. No, dobrý. Kamečkej teďka, kolik mám ještě glowstonu? 23? To moc není. Či asi dám jeden sem. A budu to víc takoby řetěz, čili to pojede potom ten řetěz. Sem. Sem. Beru to jakoby řetěz těch žároviček, jak jsou vždycky. Tu by to mohlo být. Takhle se nějak vede ten řetěz. Potom by mohl jít dolů. Tudy. Tudy. Takto. Tak. Všichni máme 13. Tady. Jaj, to jsem před... jsem udělal dobře. Kolik máme? 5, čili aspoň si jednou ještě je uděláme. Hlavně. Počkejte, kolik jich je tady v té řadě? Jeden. Druhý, čili ještě jeden tady do té řady. A je to akorát, tu dáme, potom dáme sem, a sem, je třeba můžeme plátnout jeden takhle. No, myslím, že to vypadá dost tak špatně, ještě teďka, jak to vypadá, hop. Ukaž. Rozhlednu. Klasicky nerozhodně se mrknu. No, co by se ty ghostony tomu dali pořádný říz? Ha, říz. Jsem to asi myslel. No, já si myslím, že to je prostě tak špatně. Počkejte, tohle si udělám screen. Ale vlastně rozlučkový patro je až to vrchní, takže ještě nahoru o patro. Já bych to zkusil na střeše pro tentokrát. Trefím se na střechu? Mohl bych se trefit na střechu, ale to bude daleko. Tež daleko. To je málo. Vezl jsem. Teď se na střeše až ta třetí. Já chtěl mít celý ten záběr tady v tom. To chtěl mít všechno v tom, to není fér, já to mám moc velký všechno. Já chci mít celý záběr, prostě odsud. Podsud to chce jít kompletně hotový. Já to potom zkusím nějak dát dohromady. Čili takto, screen, potom. Takto musím udělat screen. Bude to tu ještě jeden takový, ale ten možná do toho nezakompletuju a udělám ho až potom. Že vlastně já to potom zkusím ty obrázky poskládat dohromady, že to bude taková... takový to panorama, ale já si myslím, že to spíš vypadá jako slunečník popravdě, než strom, ale... Nevypadá to tak špatně si myslím, ještě se zkusím pát z domova, jak to vypadá. A pak se ještě, pak vám ještě zkusím skočit ukázat, jak vypadá Iron Golem farma. To jste vlastně ještě také neviděli. Kolik tam je golemu, já jsem to... No nebylo to tak špatně. Každé přes den. No, tady odsaď vypadá dobře. Možná z rozhledny, jak není vidět ten kmen, tak tu fakt vypadá jak slunečník, ale takhle to je v pohodě. A ještě tu Iron Golem farmu, co? Pojď dolů? Co to bylo?
What the fuck? Slime farma taky funguje pěkně. A Iron Golem farma. Bylo tam 7 golemů, než jsem začal natáčet, taky tady bylo 7. Kolik vás je tu teďka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dva se spawnuli za tu dobu, co jsem teďka natáčel, takže funguje to pěkně, čili já jdu pozabíjet. Kde to hoši? A tam mezi něj chci spadnout, nebo mě zabrali. Kde to je? Jsem vás akorát rozbíjí meč. Tak umřete už kurva, kolik máte životů. Jeden. Tak už šáhnu, to už taky umřel. Tam nedošáhnu na ně, pojďte sem. Ať už tady má... On je nebo dead. Pak schválně kolik budu mít železa, jo? Nemám u sebe ani tuk. Já nemůžu mít tuk, oni jsou děsně daleko všichni. A jo, tam to ani bude tak. Možná kolem stacku železa. Doufám si to tvrdit. No, další konečně umřel, pojď, umři. A mě tam mezi něj nesmí tam. Jej, ten umřel hodně dobře. Ježišmarja, to jsem trdla, pane bože. Tak schválně. Červený kitky, to nevím, jestli budu sbírat. A jestli jsem na červený kitky, to nikdy neudělám kolik, že k čemu mě jsou červený kitky. A máme... 35? I to jde. Pravdě čekal jsem víc, ale i za toho jsem rád, aspoň i tak to, i tak mám důkaz, že to funguje. Říkám jednou, když jsem tu farmu dostavil, tak jsem tady, tak jsem se šel na večeře, protože už byl večír a nechal jsem puštěný Minecraft, stál jsem tady na střeše, měl jsem takhle Ečko, přepnul jsem se na píspu, aby mě něco nezabilo na té střeše mezi tím. Šel jsem se na večeře, když jsem přišel, tak už tam byly 3. Takhle, potom to bylo, že jsem dělal cestu, to taky chvilku zabral, takže spawnuli další. A teďka teda 2 nebo 3 při tom, když jsme stavili teďka tenhle ten stromek. Takže funguje to, je to parádní, já jdu uklidit to železo. A až přidáme někdy příště další patro, druhý, budu to chtít mít 2 patrů, čili ještě uděláme jedno stejný patro, akorát že nahoře. A tak to bude 2x, čili teďka jich máme 35, čili potom bych jich měl 70. No, tak pohoda prostě, i tak jich mám už dost. Já to uklidím. Nedr. Uklidíme tohle, uklidím tohle. Tohle můžu opracovat, to už potřebovat nebudu. Čili to uklidím. Se bude vždycky hodit. Tam to si nechám, uklidím. Tráva nahoře. Tohle. Dávám tu někdo listy? No, ta je hličí. Tohle to můžu uklidit, co? Tohle. Potom. Coverstone. Mob dropy, mob dropy, mob dropy. Tohle teoreticky může jít sem. A teďka tady to. Tak. Ale fakt jde, dávám to. Je větší. Jsem to chtěl uklidit. Jo, semínka, čili to jsou semínka dobře. Mám hodně. Kolik mám vítu? Zrovna máme když tak na další stak chlebu, druhý stak chlebu a čtvrtek, čili máme toho hodně. Ale jsem to 2x zatím sklidil, tu farmu. Tohle, tohle tu někam dávám? No to vždycky spotřebuju. Ne, počkejte, já vím kam to dávám. Nebo kam jsem to dával. Teda si už jsem to zničil. A můžu zavřít, jsem už nepůjdu. Půjdeme sem.
Jsme tu. Tak nikam nevede, tady to. A tak už mám všechno spotřebovaný, čili aspoň tady mám za sebou kousku. Čili tady ta cesta a hnedka v první trhlině, hnedka doprava, po pravé straně při zdi je přes 50 glowstoneů, když máte silk touch. Když máte fortune, máte šanci, že vám dropne vždycky 4. A já mám silk touch. Takže to bylo pomohlo celý bloky. Tohle si nechám, to si nechám na příští díl. Na ty stáje. Příští díl asi bude až po Vánocích. Já pak ještě vydám jednu informačku. Plánu, že možná točím dneska odpoledne ještě. Tu informačku o tom, jak to teďka bude vysvětlit přes Vánoce. Protože to nebude zase tak jednoduchý. Teďka vycházejí videa, co jsem se to nějak bugnul, teďka vycházejí videa každý den. Což se docela to snažím, tady to tak bylo a zatím se mi to daří. Čili rozlučkový patro je nahoře, říkám nahoře. Pojď. Zas nic. No konečně. Tak jo. Tak jo lidi, já to pro dnešek ukončím, doufám, že se vám tady ten vánoční speciál líbil, já vám popřeju krásný Vánoce, doufám, že dostanete pod stromešek to, co jste si přáli, nebo co se ještě přejete a popřeju vám šťastný Vánoce, pěkný nový rok, hezkýho Silvestra, doufám, že se nikomu nic nestane, doufám, že to, všichni ve zdraví přežijeme a já se s vámi loučím a zase v novém roce někdy příště. Ahoj. Kde se to vypíná?